Krásný den, cukrouškové. Dneska jsem po ránu přemýšlela, čím vás překvapit. Nejprve mi do hlavy vlezlo, či bych neměla změnit to slovo cukrouškové, ale pak jsem došla k závěru, že ne, protože vy jste mý cukrouškové. No a abych vás po tom velikonočním maratonu v pečení trochu zase navnadila na něco nového nebo více méně vykutlaného z historie, tak začínám natáčet takovou minisérii retro desertu. A co si uděláme? No, vzpomínku na mé mládí. Představte si, že si dneska uděláme dort, který je naprosto lahodný, lehký, použitelný během celého roku s ovocem, které máte čerstvé po ruce. No, přeci si uděláme dort Florida. Vzpomínku na tenhle dort mě přinesla kniha, na které jsem jednou kapitolou maličko spolupracovala, a je to historická kniha o plzeňských cukrářích. Já jim za to vřele děkuji, protože si myslím, že rozptýlit ty luxusní dezerty je naprosto na místě, proto dneska začneme. Co na ten dort Florida potřebujeme? Na korpus potřebujeme vajíčka, krupicový cukr, špetku soli, citronovou kůru, olej a hladkou mouku. Na náplň potřebujeme samozřejmě, jak už jsem předesílala, ovoce. Do Floridy originálně patří meruňky. Pokud máme čerstvé meruňky, tak vybíráme měkké. Pokud jsou lehce ještě tvrdší, tak pak je ideální je orestovat na karamelu, aby jsme je povolili, aby nebyly tak tuhé. A nebo v případě, když máme kompotované pěkné půlky, tak dáme kompotované meruňky, které odsajeme tak, aby nebyly moc mokré. Vzhledem k tomu, že nemám meruňkový kompot a čerstvé meruňky ještě nedorazily, v Holandsku totiž meruňkový kompot není fenoménem, tady je jablko, takže používám dneska broskvové půlky loupané. Takže i to můžete použít. Samozřejmě, že když máte plnou letní sezónu jahod, tak můžete Floridu udělat i s čerstvými jahodami. Takže co potřebujeme na tu náplň? Já tady mám tedy ty loupané broskve, nebo v originál meruňky, mléko, pudinkový prášek, máslo, vanilkovou pastu mám tentokrát, krupicový cukr, no a na dodělávku šlehačku a moučkový cukr. No a dáme se do šlehání piškotového korpusu, to je přeci brnkačka, to už znáte. Vajíčka vlij do kotlíku, přidám cukr a můžu přidat citronovou pastu nebo nastrouhanou kůru. Tenkrát, když jsem se učila, tak se nepoužívala strouhaná kůra, jako používám dnes, ale používala se citronová pasta, takzvaná citropasta. Bylo několik druhů, samozřejmě některé vonily skutečně krásně citronové a některé mám do dneška zafixované v hlavě s takovou tou červenou kontrolkou jako jedovaté, protože mě to vůbec nevonilo. To je tak, že hodně u tohohle dezertu vzpomínám na učňák. Tady teďko musíme chvíli počkat, protože piškot šleháme vždycky 15, no i 20 minut. Do vyšlehaných vajec vlijeme olej. Jdeme ven, mouku prosijeme. Až teprve nyní přidáme sůl. Paradoxně, šleháme-li bílky, tak sůl dáváme hned na začátku, aby nám zpevnili ten bílek a samozřejmě má to i ten efekt trochu napomáhat nášlehu. Ovšem, dáme-li sůl do žloutků, tak ji nevyšleháme. Mouchu lehce vmícháme a vlijeme do dortové formy a uhladíme. Piškotový korpus vrazím do trouby, která je rozpálená na 180 stupňů a protože tohle to je trochu menší množství, tak budu péct plus minus 20 minut. Nezapomeňte hlídat. Tak, jdeme se pustit do krému. Je to vlastně v podstatě takový
jakoby žloutkový krém, ale bez žloutku. V tom je ten vtip, protože takhle jsme se to učili a takhle jsme to dělali, že se vlastně uvařil vanilkový puding a do toho vanilkového pudinku se všlehalo máslo a to byl ten žloutkový krém, tak, jak já si ho pamatuju z učňáku. A v tom je ten fígl, ovšem vy si to samozřejmě můžete vylepšit, že si uděláte originální krém patissier, ale pak už se šoupete někam úplně jinam a tu nostalgickou vzpomínku vlastně pohřbíváte. Do mističky si dám mléko, v tom mléce si rozpustím pudinkový prášek, do rendlíku si vliju mléko, přidám cukr, vanilkový extrakt, víte, jak to bylo? Vanilka, pravá vanilka, ta teda tenkrát nebyla. Takže se používal vanilínový cukr. Mícháme, aby se nám to nepřipálilo. A když mléko přijde k varu, zalijeme rozmíchaným pudinkem. A dobře provaříme. A když mám pěnu pryč, tak mám provařeno. Pudink je hotový. Samozřejmě, že je lepší, abyste si mohli být jistí. Je lepší ochutnat, jestli tam necítíte ještě ten pudinkový prášek. Pudink přelije do misky. Nechám vychladnout. Piškůtek máme krásně upečený. Je samozřejmě horký, protože teď jsem ho vyndala z trouby. Ale já mu sundám ten alobal, něžně ho sloupnu. Ráfek takhle objedu, tím, že mi leží na noži, tím se mi lépe vyřízne a já ten kus nevylomím, což by se nám někde po straně mohlo stát. Ten korpus necháme nyní vychladnout, mezičase nám akorát dochladne i ten puding a budeme si moct udělat krém a pokračovat na tom našem dortíku. Puding máme vychlazený a jdeme ho mixovat a všleháme do něj máslo. Samozřejmě, že ten puding je schlazený na stejnou teplotu, jako máme to máslo, aby se nám to dobře všlehalo a nesráželo. Přidáme máslo. Máslový pudinkový krém máme hotový. Z korpusu si skrojím jenom tu hnědou část. Vidíte, jaký máme krásný korpus? Piškůtek jak vyšitý. Nejdřív si ten korpus pokapu. To proto, aby zůstal vláčný a vlastně to dělám velice ráda u dortů všeobecně, že je ráda prokapávám. Používám tu šťávu z těch broskví. No a nyní si dáme to ovíčko. Teď byste řekli, že tu poslední mám dát do středu. Jo, jo, to by se vám říkalo. Jenže já přemýšlím dopředu a to středové ovoce nedávám z toho důvodu, že je to pak velká mizérie, když se ten dort krájí. Ale jestliže si tam to ovoce dáte, je to jen a pouze na vás. Teďko celou tu část ovocnou přikrajeme krémem. Základ máme hotový, ten jde samozřejmě teďko do ledničky a v mezičase si připravíme šlehačku a my si ho dneska trochu dozdobíme. Všechno máme vychlazené a jdeme šlehat šlehačku. Šlehačku mám už v kotlíku, dáme ji pomalu šlehat s moučkovým cukrem. Kotlík máme namražený, protože šlehačka samozřejmě má ráda chlad a v tom chladu se i musí šlehat. Ne přemražená šlehačka. Protože šlehačka patří mezi suroviny, které nejsou homogenní. To znamená, že jakmile to příliš narušíte tu teplotu, tak vám samozřejmě začne se srážet. Takže pozor, když šleháte teplou šlehačku, dojdete buď do žlutého cíle, to je taková ta šlehačka, která je jakoby jo i ne, ale a má žlutou barvu, nebo dokonce do konzistence másla a syrovátky, ale to nechcete. Takže vám doporučuji kotlík si vždycky dát minimálně do ledničky, pokud ne do mrazáku.
nešleháme na plné obrátky. To je také špatně, protože tu šlehačku, tu strukturu té tekutiny rozbijete. Takže lehce, bílek můžete šlehat na plné obrátky, ale ne šlehačku. Šlehačka je ušlehaná. Vidíte, jaká je krásná? Výborně. Šlehačky na dortík přijde asi tak stejná výška, jako je pudinku a jako je piškotu. Vždycky mažeme celou plochou nože a jedeme do stran a nebojíme se toho. Žádné rýpání se. Potom postavím nůž takhle kolmo k tomu dortu a omazávám stranu tak, abych ji vertikálně měla v pravém úhlu. Do středu stáhnu tu šlehačku. Pokud mi někde vyleze něco tak jako tady na straně, tak si tam tu šlehačku přidám. A opět do středu stáhnu a vždycky projedu, pokud možno, celý ten dort. Tak docílíte, že máte dort rovný, nejenom nahoře, ale máte ho i kolmý. A teď zase jedna retro specialitka. Dortíky jsme obalovali strouhanými piškotky. Nemyslím tím piškoty stříkané nebo dětské piškoty, myslím tím, tomu se tak říkávalo, suchý odpad. To znamená, že když se, tak jak jste viděli, že mně zbyl kousek toho korpusu, tak to se dávalo sušit a pak se to mlelo a tím se obalovaly dorty. Jenže my jsme na tom dneska trochu jinak a já mám malinko takovou lepší specialitku, byť jsou to vlastně drobečky také. Mám tady sušené drcené palačinky. Jenže jako starý cukrář, já si prostě ten dort musím vzít na ruku a chci ho obalit jenom do těch 2/3, tak si myslím, že asi to tak bude. No a teď už ho dáme samozřejmě na talíř. Zbylou šlehačku si dám do sáčku a dort si ozdobíme. A protože máme jaro a udělali jsme si z glazury krásné květinky, taky samozřejmě použijeme. Sukrouškové, náš retro dortík Florida k narozeninám je hotový. A protože se rok sešel s rokem a loni jste měli pánský čokoládový dortík, který jsem dělala pro Klárka, tak letos má nostalgickou vzpomínku svojí maminky na tenhle úžasný dort Florida. Takže happy birthday Klárku! Takže zase opět tady je jeden narozeninový dortík, který skončí v bříškách kluků, jako obyčejně, skoro všecko. A vy máte tady jeden malý tip. Když si naděláte glazurová kvítka, můžete je mít pořád někde na suchu uschované a přijde-li příležitost, však oni se hodí. A je to vámi vyrobené s láskou, o to krásnější. A já už se na vás strašně moc těším v příštím videu Mirka Studio. Mějte se lahutkově, pečte. Miluju vás a děkuju vám za všechny pozitivní zprávičky. Děkuju vám za to, že mě sledujete. A jsem nesmírně, vesmírně šťastná s vámi, že vám tu radost přináším a úsměvy tak, jak mě píšete. Děkuju. Co pak nás to čeká? No přeci ochutnávka. Dort krájíme nožem, který máme ohřátý, ale musíme ho vždy okapat. Lehce, takovým tím pilovacím pohybem, ohřeju ten nůž, osuším a vykrojím. Luxusní
Dort, Florida. A to, kdybyste viděli, nebo věděli, jak se já těším na tenhle dortík, úplně blahem bez sebe. Jak tomu říkáte? Nebe v hubě? A jak tomu říkají Holanděni? Anděl mi čůrá na jazyk. Neskutečná lahoda. Myslím, že stojí za to, abyste si ho vyzkoušeli a ochutnali. Tak kluci, smáklik ejten, dobrou chuť. Jo, protože tohle teda, to mi zná bratra.